Deeper than hip hop beat, nothing as cool as swing. Some folks know about it and some don't. Some folks gonna learn about it, but some won't. But I know you got it, yes I know you got it. I know you got it, that earthquake and mother shaking swing. Made up of toxic disaster, pushing and pulling, conservative rolling, unlike plastic, easier to see through, just like glass with no rain. Softer and sadder you sing, sexy, sexy, do your thing. Learn to be shy and then you can sting. Plexi, plexi, bend, don't shatter. Once you're broken, shape and bend. You're breaking your mind by killing the thing that kills you. But you can't blame the time, cause it's only in your mind. Quickly, quickly go and then you'll know it's such an awkward show to see. And everyone you wanted to know, and everyone you wanted to meet, have all gone away. All have all gone away. Breaking your mind by killing the time that kills you. But you can't blame the time, cause it's only in your mind. You're breaking your mind, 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 you're
melodii nechal já znát. Jen jsem to zkusil a jednou jsem nabil od těch nocí se má. Víno a hlad, kolem strach, když bylo vývadnost, pohod se smát. Přespat stát, stát dál, ten to zná, jak žil, zná vybovat. Takže máme tady akurázový utahovač značky Narex. Opravdu je to v takovémhle krásném kufříku. Je to malá krabička, velká cena, za málo peněz. A my bychom tu dražbu začali na nějaký 1 koruně. Aby jsme všem upřesnili, než tady všichni začnou dražit, o co jde. Tak je to akurázový utahovák s baterií Lyon, 7,2 V, 1,3 Ah. A pak tady jsou takový čísla, který nerozumím, jo. Ale vlastně je to takový ten utahovák s tím 6 hranem, do kterého se dávají ty byty, jo. Je to takovýhle krásný kufříku. A Nepočítejte s tím, že tam dáte vrták, jo? jedině ten vrták, který má ten 6 hrán a je z toho vrták, tak si to prodává, jako značky součástí, ale to absolutně netuším. Takže aby jsme to zkrátili, začínáme na 1 koruně. Dá někdo 10 korun, 20 korun, 30, 60, 100, 200. Takže máme 11, na někdo 11,50. Ne, nevidím nikoho, takže 11 poprvé. 11 podruhý, nikoho nevidím, nehlásí se nikdo. 11 po třetí, pán prodáno. Takže tamhle pán v červený košili a ten vedle s tím tetováním, by to vyhrál, já nevím, který z nich, oba se hlásil, jak kapitního máje. Tak tady tu máme věc skrz dražbu a ještě bychom rádi poděkovali všem sponzorům, od kterých jsme dostali sponzorské dary z tombolu. Úplně v prvopočátku jsme je nejmenovali a ani je jmenovat teďka nebudeme, ale je jich strašně moc a strašně všem moc děkujeme. Doufáme, že jste spokojení s naší tombolou, kterou jste vyhráli. Abych vám řekl, tak vyhrál každý třetí lístek a pokud jste každý třetí nevyhráli, tak vyhrál ten soused vedle vás, taky poděkujte, že vám vybral cenu, jo. Takže chtěli jste hudbu, takže budeme pokračovat zatím reprodukovaný a pak bude pokračovat kapela James Band. Takže prosím o hudbu.